Nikam nepůjdu, co je to za těžký úkol? A povím to na tebe, mamince. Mama, mama, mama! Jupí, hurá! Ty byli co? Líné a namyšlené. Žádnou z nich nechci. Krasotinky to jsou. Ale když se jim nelíbí v lese a na louce, co potom s nimi? Kdy tam vevnitř bude vždycky určitě přes 1000 stupňů, jo? Třeba 11, někdy 12 stupňů. A právě proto, aby pořádně tekl bronz, tak takovou teplotu potřebuje. Že z bronzu můžu se pozrieť? No, to není, to tam máme kvůli tej záplně. A ah, jasně, tady je to použité totiž. Předmět. To před 2 lety věnoval jeden brněnský občan tenhle bronzový náramek Moravskému muzeu. Co je tam napsáno? Je tam napsáno Bičí skala. S tím, že byl nalezen v 45. roce na ulici Čechyňské v Brně vyhozen v odpadcích. Když se rabovaly německé byty, tak tu krabičku někdo vyhodil, aniž se podíval dovnitř. V hromadě odpadku i ten tehdy mladý muž zvednul a stal se tak majitelem nádherného bronzového náramku zcela určitě z Bičí skály. Nad našimi hlavami se vznášely skální balvany hrozící zřícením a jeskyně se stávala stále divočejší, propasti stále hrůznější a hlubší. Opět jsme se přibližovali k propasti, do ní jsme měli sestoupit. Je to na památku na návštěvy nejjasnějšího veličenstva Františka II. Císaře římsko-německého a jeho manželky Marie Terezie na Postu Sicilské v roce 1804. Rok předtím, než tento císař dostal na Svatkova a začal se psát písmo František II., František I. Jeho manželka Marie Terezie Neapolsko-Sicilská byla jeho dvojnásobnou sestřenicí. Oba byli po obou rodičích vnoučaty té Marie Terezie, co tu zavedla školní docházku. Tady před 360 miliony let se nacházelo Devonské moře. Bylo subtropické, až skoro tropické, taky teplejší subtropy, něco jako jižní Středomoří. Rostly tady velmi podobné stromatopory těm australským. Vytvořili po sobě takovéhle bochníkovité šutry, zvané stromatolit.